Ahoj, děti, podíváme se na opakování učivá geometrie, strana 6, cvičení 1. Přečteme si zadání. Podle pravítka spojte body od 0 do 14. Takže body 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10, 11, 12, 13, 14. Postupně spojíme. Vezmeme si pravítko. 0, 1 jsou první dva body, které spojíme. Takže si to pravítko nachystám, svislé. Tak, takhle by to nešlo. Ještě musím přesněji. To už vypadá lépe. Tak, přesně. Vezmu si tušku a spojím body čarou. Tak, no, dobcela se mi to povedlo. Nyní body dvě a jedna, nebo spíš jedna a dvě, zase si vemu tušku a spojím. Výborně, budu pokračovat dál. Natočím, tak abych mohl spojit body dvě a tři. Tady dole ještě. Tak, přesně, ono to není žádná legrace. Máme? Ještě moc ne. Tak, výborně. No, tady nám to ujelo. Vememe si tušku a od bodu 2 k bodu 3. Ještě zkusíme spojit bod tři s bodem čtyři. A já si myslím, že jsem vám to ukázal tak, jak by to mělo vypadat. Pokračujte dál, no a možná, že vám vyjde nějaký obrázek.